Takže čau čau čau, já vás vítám u pondělního velikonočního streamu. A ještě hned v úvodu chci říct, že, nebo spíš si tak nějak přiznat, já jsem dneska zjistil, že jsem blbý jako punčtok, protože jsem si vůbec neuvědomil, že dneska je pondělí. Já jsem tak nějak, jak už je volno, tak jsem si prostě vůbec neuvědomil, že je pondělí a že už dneska jsem měl naplánovaný stream z Borderlands The Pre-Sequel. A úplně, já jsem prostě tady ležel a říkal jsem, a teď najednou jsem si říkal, sakra, teď já jsem fakt blbý, já jsem měl už před hodinou streamovat. No fakt opravdu, původně, já už mám, už teda mám teda od grafika udělaný plán na tenhle ten týden, ale nějak prostě úplně mi to vypadlo. A ještě, že jsem ho tam nedal, protože vy jste tady pak už před hodinou stepovali a říkali, že si proč takhle ještě nevysílej. Takže jako teď to je fakt jako moje velká chyba, že jsem si to nevěděl a asi si to začnu jako zapsát a dávat do upomínek, protože fakt to už není možný. A to už se mi takhle na ní potra poprvé mi dostalo, jenom jsem si na to vzpomněl asi 5 minut předtím a já jsem prostě mi ještě nešel tak počítač, takže... No, jako nebyla to sranda. No, každopádně já jsem možná se všiml, že jsem teďka v jiném prostředí, já to se tady nebyl minulý týden. Tak, minulý týden jsem už tady taky byl, jsme streamovali Borderlands 2 z té Handsome kolekce, ale nějakým nedopotřením se nám ten neuložil záznam, nevím proč. Ale to asi teďka nemá co úplně řešit. Když to teda přišel novej a neví proč jsem tady, tak je to proto, že jsem přišel na takový dobrý nápad, že začnu streamovat tady odsud, jakože z mojí pohovky. Protože přece jenom střílet z té další kamery, protože se to jako ten obraz přenáší, že jo, do monitoru a tam přes ten monitor potom, když se snažíte zaměřit, tak ono to má asi půlsekundový zpoždění a není to úplně ideální trefice. Minulý týden jsem to zkoušel a je to daleko lepší, takže já jsem si tady otevřel chat u mě na iPadu a přepnu si teďka zpátky na televizi na obraz. Já doufám, že mi to nebude rušit zvuk a doufám, že se dobře slyšíme. Já se ještě možná to zkontroluji, když ono to tady úplně nebude jednoduchý. Takhle, že bych se podíval. Ne, tady vidím jenom chat. Chat, no. Dobře, tak okej, hele, jestli tady někdo teda je teďka v tuhle chvíli, protože přece jenom jsem to oznámil 5 minut předtím, než jsem začal streamovat, takže asi to nemělo ještě takový dosah na tom Facebooku, tak mi dejte vědět, jestli se dobře slyšíme, jestli se dobře vidíme. Já teda vím, jak se vidíme, ale nevím, jak se dobře slyšíme, takže já doufám, že dobře. Snad. Já se ještě radši možná půjdu na počítač, teď to vypadá. Jo, vlastně já jenom sám zase takhle. Jsem se nemám sakra, když jsem si ji vzal sem. I když já, počkej, popravdě bych si mohl to zjistit už odsud. Já když si tady přepnu na počítač a otevřu si tady Chrome, tak si to jednoduše zjistím. Zjistím si to tak, to jsem si otevřel něco jiného úplně tady, to zavřu. Tak, tady dáme tady XCO TV. Tak šup. Ten pekáš, jak chce jet. Jdem. Tak ještě uděláme rychlejc, to bude nejrychlejší, děláme si historii. Otevřem se, já tady už mám klávesnici, tak to není úplně jednoduchý. A tady si otevřu tohle a... A je to, tam jsem si dělal tady radši tohle. Tak, zatím na tom Borderlands. Já jsem tu moji ikonu přesunul tady doleva, protože mi to přišlo lepší, jelikož na druhé straně je mapa a dole tam jsou potom nějaký věci, takže úplně to nebylo ideální. Já se zatím lognu do hry, ať se pak nezdržujem. Já už mám teda, přenešenou tu postavu z té původní hry, co byla na 360. Je to tam takový, asi dostali vlastně ještě nevím, já to zopaku. Přenášení z té Handsome kolekce tak je docela jednoduchý. No, takhle, jednoduchý je, pokud máte pořád tu starou verzi, jestliže ji nemáte, tak máte docela velký problém, jelikož my se musíte nejdřív připojit do té hry, do té staré, uploadujete si tu svoji postavu na cloud a pak si ji tady teprve z cloudu stáhnete. Není to tak, že vy jste si ukládali své použené pozice na cloud už jako předtím, jak máte ruce. My se musíte nejdřív připojit do té hry, do té staré. Jo, já myslím, že zvuky dobré. Uploadujete si tu svoji postavu na cloud a pak si ji tady teprve z cloudu stáhnete. A nebo já to úplně radši, no, aby mi to nebrzdilo hned. Teďka si to dám zpátky a jdeme kalit.
nemekali ve velkém. Sice to tady není úplně pohodlný, ale je to rozhodně pro mě lepší, ani už ani nevím, co tady mám za zbraně. Jelikož jsem tu ten Prisikl ani neskoušel, jsem hrál vyloženě jen ten Borderlands 2. Já hraju za Claptrapa. Claptrap má takovou docela velkou výhodu, že ten nespotřebovává kyslík, která alespoň ne v takovém velkém měřítku jako v ostatní postavy. A teďka vůbec nevím, kde jsem. Kam jsem se to dostal? No, dobře. Zkusím ještě zpátky. V ostatní postavy vlastně potřebují dýchání, že jo, ten kyslík, tak to je logický, vzhledem tomu, že jsme na měsíci. Jo, tady, jo, aha, já jsem se dostal do nějaký... Ani co tady si poberu krámy, co jsou tam. A musím tady říct, že jakoby ta grafika je tady vodost lepší, hodně znatelně lepší, protože tam přece jenom je to ve Full HD, 60 FPS a to ten původní nebyl. Ani jedno. Nečekaj nikdo. Já se podívám ještě jednou. Jo, aha, tak já jsem šel dobře, tak já musím tady za tu stanici. Hordo, ten skáče vysoko. Jinak, Claptrap je starý, co mi tam přece zasíná. Claptrap má takovou zajímavou... Tam skáče to prostřed, taky štítek. Claptrap má jednu zajímavou schopnost. Teď třeba si nevím, jak se jmenuje, já to přece nemůžu si to nepamatuju, nejsem díra vše věda. Jmenuje se wildhunter.exe. Vy vlastně, když to vyvoláte, tak tam je asi 6, víc možná i, různých schopností, který on udělá. Je vlastně, nikdy nevíte, co on přesně udělá, jelikož je to prostě jako random, to tam... Random to tam rozházený. Takže někdy se taky můžete stát, že to třeba vypne gravitaci a vy když skočíte, tak to prostě skočí a nepadá vůbec dolů. To trvá prostě strašnou dobu. Takže je to někdy to je pro vaši partu přínosný, jakože fakt hodně, a někdy je to naopak nepřínosný, že to tu partu docela i jako, může i ohrozit. A tady se mi ukazuje, že by tady mělo něco bejt. Já si možná vezmu radši tu káru, co mi to tady nabízí. Ježišmarja, to je hodně zvláštní oproti tomu Borderlands 2. Laser? Já se vezmu rakety a teleportuju se. Tady se tady... O, oh, počkej, tady ale tak jsem úplně rozdíl, jakož tady je. Jinak zdravím všechny nově příchozí. Chat sleduju, mám ho tady otevřený, byť jsem na novém místě. Pokud vás zajímá, proč jsem na tom stejném místě, tak se podívejte do záznamu. Nebudu tady otravovat s tím už znova ostatní. Teďka, kam mám jít, ale... Jo, aha, tam náš, jo. No dobře. Piss off. Já teda fakt jako ten Borderlands dácký, co to je? Je to ksácký skvůr. Je to moje paketa, takže... dobře, jdeme dál. Jinak... výhoda toho Handsome kolekce, kterou teďka hrajeme, tak už mi to obojírá životy. Já teďka ale fakt nemám tušení, jak se dostanu nahoru. Jo, hámo, no to je asi nějaký namrzlý, tak mi to... Ne. Kdyby se dostanu ven. Vypadá asi, že budu muset, co to je. Ne! Jednou, číslo 2, no aha, tak to je jedno, tak to můžu jíst. To máme to. Výhoda toho, já jsem to nevěděl, jak jsem se teďka soustředil, výhoda toho geekboxáckého Handsome kolekce je, že tam máte všechny DLCčka. Neplatí to jenom pro Borderlands 2. Borderlands 2. Ale platí to i pro pre-sequel, protože není to tak, jak se zdá, že by autoři přidali DLCčka, ale autoři přidali do hry Season Pass. A stejně tomu tak je i v případě pre-sequelu. Nedostal ještě všechny DLCčka, protože za předtím vyšly jenom dvě, že jo? Plus teda ještě ten, nebo to možná bylo součástí těch dvou, vyšel Jack, si pamatuju, že vyšel Jack. Jo, tak celkem bych řekl, že vyšly asi tři teda. Celkem vyšly, myslím, tři, teďka tamhle. Vyšly tři, tuším, jestli se pletu, tak někdo opravte. Vyšly tři a jeden z nich právě je, že přidává do hry jako hratelnou postavu Handsome Jacka. Neskoušel jsem ho, nevím, jaký má schopnosti, ale prý jsem z něj dočet, že oproti těm ostatním postavám je hodně, jak by řekli,
mobaři overpowered. Prostě je silnější než ostatní. Až možná tady nezvyk, jakože... Jo, to je taky slíp vlastně, já jsem úplně zblblý, já jsem naposledy hrál ty dvojku, tak jsem tam tyhle ty věci nebyly. Jinak se zajímalo, jestli mám třeba radši Borderlands 2, nebo jestli mám radši pre-sequel. Konec konců je to i otázka mířená na vás. Já osobně mám radši dvojku, protože to prostředí toho měsíce mi tak nějak nesedlo. Mě to nesedlo už ani, když jsem recenzoval to je půl roku zpátky, tak jsem recenzoval ten původní, že jo, a musím říct, že nějak prostě to prostředí, jako nevím, no, úplně mi nesedlo a nějak mě to ani opravdu nebavilo. Já jsem se do toho musel, protože mi to opravdu jen takový jako DLCčko, já jsem to ostatně tam psal, si já jsem zajímá, jak se tu recenzi najděte na Xbox webu. Počkej, tady je stroj nějaký. Tak jsem psal, že prostě mi to přijde jako jedno velký DLCčko, no tady si, Borderlands 2. Což neznamená nutně, že to je špatně. Ono, pokud jste fanoušek Borderlands 2 a mě máte tam nadále několik hodin a už vás nebaví ten obsah, máte ho prostě projetej, dáte ho naspamět po hodinách matiky, prostě to tam dokážete tak překreslit na papír celou herní mapu, tak chápu, že Borderlands 2, no nejenom ve škole, ale tady nějaký způsob nepohoršoval lidi, co už do školy nechodí, tak nějaký přednášce, že jo, nebo když vám, nebo při nějaký schůzi, to si budeme povídat, tam taky není zemna sranda, i když tam to asi úplně jako nejde, přece jenom tam všichni mluví se všema, není to zemna sranda. Já teďka úplně nevím, kam mám jít, protože tady nahoru nevím, jak se vám dostat, vzhledem tomu, že, jo, nebo možná, že tam tudy. Jo, aha, já už možná vím, co to je za... Já to jsem se splet. Já no, poradil bys mi, jo, protože to jsi proti mě. Tak já zkusím ještě použít tu káru, nebo... Já se tam vyšplhat? Tady by mělo být... Když by razu tady... Jo, aha, moment, tady by se dalo nějakým... Jo, už to mám, no jo, já jsem se to úplně zapomněl, že tady jsou tyhle ty vychytávky, tak tady skočíte a ono se to odpinkne až nahoru. A tady už je kyslík, takže já jsem to řekl, mě to netrápí, a teďka koukej, tak se doplním těch pár, no 19, prostě já se tady skáču věku jakou dobu a prostě jenom 5 mých ubylo. Úplná pohoda. Dneska ten stream asi nebude celou hodinu, protože... A jelikož já jsem fakt s tím nějak nepočítal, nebo nějak, jak mi to nedošlo, že vlastně dneska je to pondělí, co jsem plánoval streamovat ten pre-sequel, tak já už pak nebudu mít tolik času. Já se ještě zítra musím připravit na zítřek. Takže co se stalo? Jo, počkej, tady nějaká zima. Ne, jenom kloflata ta houba, nebo co to je. A navíc taky přece jenom ještě později a především jsem nestihl tady za nazdílet na sociálních sítích. Jinak, jestli vás zajímá, že plán si vydám teprve teďka vlastně až do streamu, tak ho hned tam hodím, protože já jsem fakt úplně na to, to úplně vypadlo. Musím si začít fakt dělat nějaký pomínky. Ale tak, máme pro vás připravený tenhle ten týden samozřejmě lelek pokračování Halo 4. Potom na zítřek tam máme stream. Ale... Já jsem se takhle půjdu, co to udělal. A taky? Co to je? Nová kačenka? No aspoň kačenka není úplně nesouvisí s Velikonocema, ale aspoň trošku. Já jsem trošku měl dokonce v plánu,
udělat ty Velikonoce, bych mohl, nebo plát, napadlo mě to, že bych na ty Velikonoce mohl udělat něco speciálního. Jinak mimochodem, teďka jsem si uvědomil, že tak jsem kecal, není jich 6, je jich daleko, daleko víc. A myslím, že těch komi... Já teď jsem si uvědomil, že vlastně jsem to i někde počítal. Že dokonce jsem to počítal i v těch recenzi, protože jsem se tam na toho Klitrpa dost zaměřoval, jelikož je to taková hodně fakt speciální postava. A navíc je to postava dost oblíbená, protože... Myslím si, že třeba v té Tendence of Kolekci jste Klitrpa dostali jako... Jo, tady to máte možná zničit. Klitrpa jste mohli dostat ve sběratelské edici jako ovládatelného robota. A sám samý vývář řekl, že prostě jako dost lidi hltají tu postavu. Přece jenom... taková jako fakt nejlepší hláška z Borderlands 2, Klitrpova. Jak když přijde k těm schodům a řekne oh, stairs, no! A protože že řvá, tak to je taková, taková nejúdější hláška asi. Všech, že prostě oni jsou schody jako takový malý boss. A já jsem tady určitě na to rozčal. Ježi, paria, pade, jsi jako... Co bych použil schopnost, co bude dojít teďka? Já hele, tam to vyzbraně. Ne, a tady jednoho zabiju. No a docela dobrou zbraň mám. Akorát já se docela divím, já jsem to se na to tak udělal, jestli se asi měl větší level. Protože když jsem to recenzoval, tak jsem tam nahrál těch hodin docela dost. A překvapilo mě, že tady mám jenom 6 nebo 7 level teda. Když je teda pravda, já jsem zkoušel ten i ten kop, já jsem to hrál jako by na svědským, jako myslím, ještě tehdy. To jsem malý. Ne, to není, to je jako písní. No, já jsem blbec, já tam mám na mapě, já jsem si to bohu zavědomil. Tady střík, jo, moment. Já jsem s tím nejmladším pak jsme zkoušeli hrát v tom split screenu a... takže přece jenom tam ty levely trošku jako se rozdělily. I když by to teda fakt... Co? Jo, go to pumping station, tam to je, už to pomalu. Jo, vlastně tady, to je ještě tady ta gravitace, já to vždycky za to zapomenu prostě. Oh, wow. Takže otočím všema ventilama, to bude nejjednodušší úkol. Já si mám tu jeden můj, jakoby můj, jako nej, nebo nej, ne nejoblíbenější, ale nejpodivnější úkol na Borderlands 2. Mi přišel úkol, vám vlastně zadal přímo Handsome Jack. A bylo to... dám za ten úkol, že když se zabijete, dostanete nějaký peníze. To by přišlo strašně vtipný, prostě... Ty tam bylo prostě, že tam bylo... Takhle tam byl ten, tak máte napravo, takhle ty... to zadávání toho úkolu, nebo ty úkoly... Nebo jinak, úkoly toho daného úkolu, prostě... Tak tam bylo prostě die or not die. A když jste neumřeli, tak vám mě se nic nedal. A když jste umřeli, tak jste něco dostali. Ale měl to nějaký jako zápor, to, ale už to úplně nepamatuju, přece mi to dlouho. Já teďka se snažím dohrávat na tom Borderlands 2 ty DLCčka, že jsem to dohrál. Mám tam nějaký 22. level. A chtěl bych si právě zahrát ty DLCčka. Akorát už jako ten Han, jsem se dělal, ze Star Wars. Helma vypadá dost podobně, ale mě teďka otočí, že tady se chová. Ježišmarja, ale to teď skočítá přelatí teplou mapy. Juhá, jsem chvátý robota. Jak říkám, jako s tím Kletanem je fakt jako sranda, protože on tam asi jako nikdy nevíte, co dostanete. A teď, když si tak uvědomu, tak tam... Ani teďka z těch tří, co jsem aktivoval, tak ani jednu z nich jsem ještě nikdy neměl. Jako tří. Já jsem tam, stalo se mi, že se mi ty schopnosti opakovaly, ale teďka jako, no, ty vůbec neznám. A teď skočím. Skew cutties. Wow. Žádno se tady. Já jsem si zvědělý člověk. A teďka úplně ani nevím, co to je to nalevo, já si to tady úplně fakt, já jsem hodně hrál ten
ten Borderlands 2 Class Mode, to je ten, jo, to je ten kit na kyslí a to jsou granáty. No, nebo respektive jako granát, mod granátů, když hodíte, tak co udělá, že jo. Ale tak to mě ten Class Mode teda. Nebo ne, to jsou ty nějaký pasivní, se ještě to, musím asi pokávit, tak. Wow, další level. A na konce achievement, Space Rookie. Joha, to jsem se učil. Počkat, já došel Rachel, já jsem přece 8. A kdo jsem dostal Rookie až ten motoro. Já bych si mohl taky zapnout ten chat, to byl dobrý nápad. Já jsem spíš zase zapřel. Moment, ale já to měl dřív. Maria, to nic na co nesmrtelný? Nebo nesmrtelný, nesmrtelný, že jsi teda zpomší? Jo, já jsem měl zabít, já jsem teď, já tam viděl něco, že tam, že mám zachránit nějaký kutí. Kutí, tak jsem po nich šel, jo, a teď tady je toho borce velký. Já jsem schopnost, tak já schválně, co jsem zahodil. Jo, jo, to je jako asi nějaká kombinace té schopnosti, co mýval Zero, že jo, na tom, na dvojice, já si zase teda potřebuji ten čet, jsem totiž hasl, jak jsem říkal, jsem střílel, tak jsem se na to nekoukal. A ne, nic tam to, takže dobře, teďka, to už tady odevzdat, tak já mrknu na mapu, jestli tady už nic jiného není. Ne, teď už to mám jenom odevzdat, ale to je v jiný lokaci, tady už není vůbec nic. Co je tohle? Jo, ten oxygen, tak dobře, tak nic, ok, dobrá. Kolik máme hodin? 57. Já myslím, že bychom mohli, wow. Ježišmarja, to mě tak rozčíle s tím, s tou gravitací, to je doba, když to padnete, ale já myslím, že ještě tak třeba 10 minut bychom to mohli ještě tady zkusit nějaký úkol. Zajímavý, já zkusím prolistovat ten, ne, to bude nuda, ale můžu zkusit ten příběhový úkol. Proč ne? Jinak, překladně pochlupte, jak jste dneska, slavili Velikou noci. Já teda nějak extra ne, protože to nějaký ten pátek neslavím, občas teda s klukama se sejdeme a jdeme se snažit, aby slečny a dámy neuschly, se říká, ale já spíš ten svátek beru tak nějak, že to po rodině a že přece jenom ty známí a rodinní příslušníci přijedou nebo přijedete k ním a povzbudíte ty rodinní a přátelské místa. A hlavně vajíčkový salát, že? Takže. Jinak, ona teda už to myslím skončilo, ale kdo si koupil tu Handsome kolekci, tak v rámci jako, dejme tomu oslavy, Gearbox Software se rozhodli, že vydají, nebo myslím, že to možná zařídilo tohoto 2K, ale rozhodli se, že pošlou do světa 25 zlatých klíčů. Já jsem, oni teda, vy tam máte vždycky už od začátku jeden, teda jsem dostal. Ale jeden nic moc, jo, tak tam dostanete jednu výplnu, ale Gearbox teď, mám pocit, že to je teda Gearbox, to jsem si tam počítal, ale tak vím, že tam dostával, já jsem to sníhnul, ať jsem to do 31. března, ale, sakra, moment, kam teďka je teda, ježišmarja, na kterém jsem, jo, moment, aha, já si asi můžu ten token, Greenlight Damage, Gun Damage, token, Meal Damage, Maximum Health, Gun Accuracy, jo. Jo, to je právě to, co mi teďka došlo, to jsem se nad tím rozčiloval minule, u té dvojky, tam totiž mě štvalo, vlastně z té původní hry se přineslo úplně všechno, až na dvě věci.
Tou první jsou achievementy a tou druhou jsou tyhle ty badass ranky. Vlastně ještě tři, ještě jedna věc a to skiny. Já jsem sice měl, co jsem měl na sobě, moment, kam teď. Já jsem sice nějaký skiny na sobě měl a ty se mi přenesly. Ale já ještě teda nejdřív budu odevzdat ten počkat, proč to nejde? To zkusím opět tamhle. Jo, tady to bude. Tak jsem, ale všechny ty skiny, co jsem se jakoby získal v té Borderlands 2, tak potom teďka v té handsome collection jsem neměl, ani jeden. Měl jsem teda na sobě, ale jakmile jsem je změnil, tak už jsem je ztratil a už jsem je. Já jsem měl, že jo, ten face handsome Jacka, ale bohužel, že jo, nedopadlo, že by se to mohlo zmizet, takže jsem se to měnil. No a zrovna tam bylo, že to nemůžu už zpátky vzít. Tak, počkat, ale proč to nejde odevzdat? Tady někde, mě nebo nahoře, že by to bylo? Ono tak si bude nahoře, na té budově. Víš, co tam dělá? Jo, ne. Moment, to je nějaký podvod na mě tady. Co je tady? Jo, já jsem se nějak narušil, že tady jsou ty dveře. A že vlastně tady to že já jsem si myslel, že to je tohleto okno a že tam tím nejde projít. Super. Tak jo, odevzdáme, vezmeme něco z kvalitního. Třeba tohle, vezmeme další úkol. Jo, že musím stihnout. Tak dobře, tak jo, máme 0-1, pokusíme se tuhletu misi udělat v tom časovém režimu, teda v tom časovém úseku, který nám tady nastavili. Tu Rose snad znám od někud, nebo jestli to bylo jenom z tohoto dílu. Nebo ne, to bylo myslím z DLCčka. Pro Borderlands 2, ale kam teď? Ježišmarja. Joha, teďka bude něco, že mě to léčí, ne? Ne. Jo, stříl za mě, no to je frajer. To jo, chci taky. A on to už je po něm. Jezeš dál, no motýle, nebo co to je. To je místo, kořený. Ježišmarja, to je nějaký blízko, ne? No každopádně, tamhle to je se co zajímá, tak tam to je Pandora. Tady to je ten divný satelit, který na nás stříleli, mimochodem vybouchnul, protože to udělal Handsome Jack ještě. Ne, vlastně ne, já už si říkám úplně přesně nevím, jak to bylo na začátku. Tam, dovnitř? Jak se tam dovnitř? Tam na začátku začalo tak, že vy jste byli na té stanici. A z té stanice, tamhle stýž, jo, nahoře, ale tady je ten znak, ne? Discover. Z té stanice jste následně s Handsome Jackem tam nějak vás tam myslím prozradil. Podrazil. Podrazil vás tam a ale jak se dostanu dovnitř? Musím nahoru, teda nevím, že já úplně se tam dostanu. Takže zkusit, ne. To se mi nepovede. Jo, a už jim se tam bliká ta jednička, já si mám vlastně aktivovat další úkol. Co je to panda? Jo, critical hit damage. Health, ne. Health, speed, accuracy, no aha. Takže radši toto. Tam mě bude vyplývat životy. Ne, skakej kotrpe. Já teda nevím, jak se tam může na tom kolečku udržet. Nic se dře. Ještě to zkusím tady. Jo, hele, to by mohlo vyjít. Ne. Tak ještě zkusíme jinak. Ještě zkusíme si přistavit sem auto. Jsem znovu dneska hrál Saints Row 3 a bojím se na půle, že se ne,
nejezdí. Šmarja. Ne, jsem to teďka zase jako ten rantl do prčic. Ještě jednou. A nebo když jsem si tam měla ta schopnost s tou gravitací, že by mě to vyhodilo na hodě. Jo, myslím, že to je docela silný, že když tam pak někdo musíte, tak to docela dost vybírá. Ale... Gravitace vyhodit... Ne, jo, jo, ne, ne, ne. Tak vedu. Já musím každopádně 100% nahoru, protože mi to tam ukazuje šipku. Jo, a to by možná šlo. Jo, to by možná šlo, ale nesmím být tak daleko. Tak to by nešlo. Ne, tak to by taky nešlo. To by taky nešlo. A co takhle? Tohle? Sakra, to ty objekty nemůžu být nějakým způsobem strukturovaný, to musí být trubka, anebo že to nejde vyskočit, sakra. No. Já si říkám, že tady krajdu nějaký tajný chod a... se pak blázním. Tady co je, protože jsem to střílel. Kam? Musím stop. Nebo jestli tady zase nebude nějaká ta pitomost, jak se tam na to vyleze a vyskočí. Jestli tam leze dovnitř. Jsou schody, že jo, jo, jo. Ale to musím v oběd. Au. Tady přeležený nohy. Aha. No, tak to jsem teda zvědavý, jak se tam dostat teďka na druhou stranu. No a není tady nás to nějak projít. Ne, nedá. Nedá, nedá, nedá. A tam přece se musí nějak dát, aniž bych vylez tam na tu věž. Tam, nebo tam bude ten, pojeden skok tam bude, jak se na to stoupne a ono to pítkne mi to pst, tak jdu někam do prčic. Co je tady? První se najde. Ne, teda na prd, na nic. No. Můžu zkusit takhle tady. Ne! Tak dobře, tak to zkusím ještě jednou, ale to vypadalo nadějně, to vypadalo hodně nadějně. Tam by to možná, protože tady vyberu tyhle ty ptákoviny, tyhle ten oxygen zase. To vypadá docela nadějně, kdybych si takhle skočil. Takhle a... Jo, paráda, tak se mi to povedlo. Tak aspoň jsem za neschopnýho. Máme plagáty. Tak si kterou stanu ven? Jo, tady to jde. Tady ještě. Zajímavý, jo. Jo, ono to je na čas, co? To bych si měl pospíšit. Tak vedu pistol a jdeme. Jdeme. Onem, klaptrape. Nasedni, jedem. Moment. Koukneme kam. Nejbližší je tady. Tak jdem. Na to stínu za ty 3-4 minuty, jo. Ježmarja, co mě stříjí? Když mi rozsekejte auto, jo. Co mám dělat? Ježmarja, honem. Ano, to nejme cíhnu. To se mě to postrčilo. A ne, ono jen další. Ne. Ježi mi neříkejte, že jde tam. Ježišmarja, musím to se pobět. Pane Bůže, jak to mám stíhnu tady za 3 minuty, jo. Vystup. Ješ! Sníhem! Co já? Zvládnem.
Vládem. Jo, tam jeden. Vládem. Vládem. Kratrapé. Ješ. Super. Teďka to musím nějakým způsobem přeskočit. Jo, tady je most, paráda, tak jenom jedeme most. Je tamhle most, je vidím. Jdem. Tak super, jo, tady to pisok vlastně. To je to nezablokoval Twitch, ty. Zkusím si, že na tom prostě není, ale když to vyslivuje, tak to zkusím. Zkusím, ne, tak zkusím. Au, počkat, tady je nějaký za stroj. Ty si mě zabije, to fakt nestíhnu. Ne, přeskoč. Skoč a teďka semhle. Teď nemůžu. Je pryč. Nevím. Vyskoč, dělej. To prčic! Kam teď, tamhle, honem, ty fano, to nestihnu. Nestihnu to. Ne, prosím, ještě dám. Ježišmarja, to není možné si jenom za 4 minuty. Ještě když vás tady sabotují úplně týpci. Udělej, vyvěz to. Jo, aha, to se má zakrývat, super. Onem, ježišmarja. To nejde, to je zle, to můžu dát, to je fakt to nemožný. Nevím, co nejdřív musíte zjistit, kam máte vyjíst, aby se to tam dalo zdolat. To fakt nejde. Já možná třeba ještě ten na schvál udělaný, ale nevím, no. No, hodem. No, to je teď ten poslední, no, tak. No, tak nic, no, co se dá dělat. No, to auto mi to zavinilo, že jo, protože... to se dá dělat, no. No, každopádně, už nemá asi smysl to dál protahovat, nejmi jsem další misi asi už nestih. You failed the mission. Paráda, to jsem měl rád, že jsem na to upozornil, ale to asi vidím tady, že jo. Kasprulast. Děkuji, že jste přišli na mě podívat. Já se omlouvám, že jsem nějak jako to nevychytal s tím časem, protože prostě nějaký ty Velikonoce rozhodily úplně a zapomněl jsem na to, příště si to radši napíšu. Hned teďka jdu ještě hodit na Facebook plán na ten týden, takže koho to zajímá, já jsem to předtím nedořekl, ale to už nemá asi smysl ani, takže se na to k ní můžete podívat. Je určitě na co se těšit a přesně upozorním, teďka v neděli, vlastně budete první, kdo to bude vidět, teďka v neděli. Jo, myslím, že to bylo neděle, nebo sobotu, teďka opět se nejsem jistý, každopádně je to určitě o víkendu, plánujeme soutěž, kde můžete, pokud máte Forza Horizon 2, tak máte možnost vyhrát poukaz až 300 korun na Xbox Live, takže pokud se chcete zkusit závodit s náma, tak určitě to zkuste a máte tu šanci. Tak jo, já se s vámi loučím, díky, že jste se dali můžete podívat a snad zase příští týden se uvidíme nějaký hry, co zrovna vyjde. Tak jo, mějte se hezky a čau.